pátek 6. prosince pořádal Městský úřad a město Bučovice den otevřených dveří Bučovické radnice. Návštěvníci se v tento den mohli seznámit s provozem a funkcí Městského úřadu a vedení města. V dopoledních hodinách patřila radnice především žákům základních škol a gymnázia. Formou malého testu se seznámili se strukturou úřadu, jak je tento systém koncipován a jak jsou rozděleny jednotlivé funkce státní a samosprávné. Nechyběla ani zkouška vytvoření zastupitelstva, zvolení starosty a určení hlavních cílů v řízení města. Žáci a studenti tak mohli touto formou snáze pochopit, jak funguje státní správa a samospráva. Vše probíhalo pod řízením tajemnice Městského úřadu Andreji Kovářové a vedoucí informačního a kulturního střediska Martiny Haškové. Na ně byly v závěru besedy mířeny i otázky týkající se plánu vedení Bučovic. Odpolední čas dne otevřených dveří radnice byl věnován především občanům Bučovic. V 16 hodin si mohli vyslechnout přednášku o vzniku projektu a samotné stavbě radnice v první polovině 20. století a tehdejší politickou situací v Bučovicích. V podání místostarosty Jana Růžičky. Den ukončil koncert žáků základní umělecké školy Artura Nikyše Bučovice. Yeah.